To tady rozmakal jsem, říkal, že se na konci převrhne. Je to nestabilní hodně v zatáčkách. Když tu zatáčku foukneš, levá na řídítkách je zadní a pravá přední. Tam je docela dost blbej převod, ty, jako ušlapeš se k smrti, no. A je to docela rychlý teda. No tak ono, je to Sunday, že jo, ale Londýn je rovná. Rovina prostě, no. To nepřijde, no. Tak já si mezi do větší vesnice kiláka půl do krámu, ne? Si pro nějaký nanukty a když jsi viděl ty lidi na silnici. Čuměli, nechápali, jsem měl po chodníku tam zpátky po silnici. Nevěřili. To nestíhali. Že jo, tyhle, jako za mlada, Fauste, jako za mlada. A teprve, když by si vymenil